Musím říct, že ráno jsem byla opravdu exhausted a pravděpodobně to na mě i vidíte. Potřebovala jsem se jenom tak jako zlehka namalovat, abych nějak vypadala, protože můj spánek fakt nebyl vůbec kvalitní. Náš vlastně cíl cesty je Itálie a to Lake Garda. Bude to vlastně poprvé, co jedu do Itálie, takže se mega těším. Tuhle dobu už máme dávno všechno zbalený. Balili jsme včera večer a momentálně je 2. června. Or aspoň si to myslím, buď je 1. nebo 2. Playback trošku neplaybackuje. Tady jsem zkoušela můj nový body mist, který se vlastně i třpytí a vypadá moc dobře. A následovala nás cesta s kufry a taškama do auta. No a naše další zastávka je později benzínka. Takže jsme v autě a čekáme na Stáňu a potom vyrážíme. Už máme i Stáňu. Vyráželi jsme teda akorát na 4:00 ráno a s tím mi fakt jakoby přišlo, že ten čas vůbec neutíkal. Přišlo mi, že je prostě třeba 12 a bylo to prvé 7, což bylo fakt jakože insane. Zastavovali jsme se cestou na benzínkách, já jsem koukala na anime a různé filmy a upřímně bylo to docela unavující, ale musím opravdu říct, že celou tu cestu tam jsem ani jednou nespala. No a přišel čas na čurpauzu. Sedm 56. A přijde mi jako kdyby bylo 11:12 už. Kafe? Jsme v Německu. Říkám na benzínce. Když jsme se blížili k Rakousku a dostali se tam a blížili se k hranicím, tak musím říct, že ty hory a celkové panorámata byly absolutně insane. Druhá čurpauza. Kafe už nechci. Já si tady takhle sedím na benzínce a look at the view. That's awesome. A to máme ještě třeba 3 hodiny nebo 3,5 hodiny cesty. A jsme někde u Rakouska. Ale ještě nejsme na místě. Ale budeme tam za tak 1:15 cca. Oh my god, I'm so excited. I'm so excited. Já nevím, já to tady miluju. První italské záchody. Strašný. Jakože na těch záchodech jsme byli zatím, tak byly vždycky úplně skvělý. Já jsem říkala, že já to potřebuji i v Česku. Ale přesto byly placený, jo, ale I don't care. Byly čistý, hezký. A teď jsme byli na prvních v Itálii. A byly zadarmo, ale byly fakt hnusný. Takže jsme na Gardě a ještě to máme ale k hotelu 22 minut. 15 kilometrů. Ale je to tady úplně nádherný. Už tam skoro jsme. Tamhle. Na kopečku je náš lovely hotel. A není to vidět, ale yeah, look at this. This is our hotel. To je hodně ostrá zatáčka.
čekalo nás odnášení věcí na pokoj a taková menší prohlídka hotelu od majitele. A bylo to fajn, srdčilo fajn. Takže takhle vypadá náš pokoj, takhle jako když tudy vlezete. Tak tohleto takhle vidíte. Omlouvám se za ten bordel, ale I tried. Tady jsem já. Look at me. Gorgeous queen. Každopádně. Tady máme prostě uložený prostor, nějaký safík, který používat nebudeme, protože tam jinak zapomeneme věci. Známe se. Máme tady uložený prostory úplně absolutně všude. Tady gigantická skříň s lednicí. Jej. Takže to určitě využijem. Každopádně. Tady máme takhle postel, já spím tady na té straně, mamka spí tam, Stáňa spí tady. A máme tady telku, kterou asi taky používat nebudeme, co já vím. A máme úplně dokonalý výhled. Skvělý. Máme klimošku. A koupelna vypadá takhle, jo. Takže když se podíváme do koupelny, máme tady gigantický zrcadlo, malinký zrcadlo. Wait. Takže tak. Tady máme toaletu, náš trůn. Tady máme sprchu, bidet, co já vím, co to je, já nevím, já to nepoužívám. Fakt ne tady. Tady máme náručníky, ty se tam za chvilku dáme, tady máme malý okýnko. Tady máme také náručníky. A tady máme takhle sprchový kout. Jo. Tady máme ručníky, kdyby něco. A toaletní papíry. A je tady i fén. Takže, tady, když si vlezeme do sprchového koutu, jsem opatrně, abych to nerozbila, máme déšť. Já jsem si nechtěla mít vlasy, ale je tady déšť, takže potřebuju. Sprcha klasická, namídla, takhle krásně, vypadá to moc hezky. Která teda trošku mě znervozňuje, že to je prostě takhle celý průhledný. Tady se dají takhle zavřít ty dveře do té sprchy, nebo do té koupelny. Tak. No, každopádně, když se podíváte, tak je to prostě takhle jakože vidět. Ale myslím, že to není nějak jako strašný. Pokud takhle na vás někdo nebude koukat buď to ze zhora nebo ze spoda, tak je to úplně v pohodě. A já nevím, co víc říct. Já jsem z toho nadšená, naprosto. Protože na to, že tohleto je dvouhvězdičkový hotel. To je skvělý. Je to skvělý. Ten pan je tady taky úplně mega příjemný a miluju to. Každopádně, já se ještě převlíknu. A převlíknu se a půjdeme asi se podívat na pláž. Lake Garda v Itálii. Jsme momentálně v Malcesine. A wow. Je to tady mega crazy. Ahoj, jdeme na pláž. Ano. Jak? Zalezlo nám slunko, ale to nevadí. To nevadí, je teploučko. Jdeme na pozemek někomu. Jo. To je absolutně hustý. A ta hora tady. Ta hora. Zamávejte. Skvělý. Jsme v restauraci a dáváme si capriccioso. A Stáně se dává špagety. Bolognese. Oh, můj bože. No, takže teď jsme byli v té restauraci. A pizza. A k tomu vám ještě něco povím. Takže, jak hodnotíš pizzu? Máte ji vůbec? Jo, pizzu máme. Kolik hodnotíš byla pizzu? Velká. Tam si dala. Byla velká. Nedala se krájet, nebyla rozkrájená, ale dobrý, no. Ale u nás mi chutná líp.
My máme u nás teda lepší, no. Jako, a třeba to byla jenom pochybná restaurace. Tam vidíme, se počítám, ne? Jo, to bude my. Kde? Tamhle nahoře? I když to asi nebudeme. My máme to oranžový barák. Budeme. My máme to oranžový barák. Ano. Jak hodnotíš Tálko. špagety? Ty jo, to jsme v Itálii, tak bych čekala, že by bylo lepší teda. Se nechci chválit, ale umím lepší. Věřím. Jo, teď někdy udělám. Tak jo. Pořádný dobrý bolenský. Tak jo. Tam nebylo žádný maso. Jak ti chutnala pizza tvoje? Taky průšvih, veď? Jo. A já nevím, jestli to bylo tím, že to je pochybná restaurace, nebo že to takhle fakt dělají. Ale jako byla tenoučka, byla zase jako... Ale jako byla lehká. Jako byla velká, podle jejich jako lehká, recepisu. ale Nedala se rozkrájet. nedala se rozkrájet. Nedala se nakrájet prostě. Nedala, no. Zabloudili jsme. Je to tady moc hezký. Ale šli jsme dolů a pak jsme šli krásně strmý kopeček nahoru. A ano, Dneska doženem. ano, schodíme tu pizzu. Dáme to. Říkala jsi něco o té dietě. No, jako mě to neuškodí vůbec, to je pravda. Vůbec mi to neuškodí. No, každopádně Kočka. to jsou ty Byla vratci. nějaká ta, prosím tě, sanitka. Kočko. Ale vrtulník nad náma, už nás hledají asi. Sergio nás hledá. Sergio vyhlásil pátrání. Říkal, že večer je tam bratr. No právě, že dneska tam není. Aha, dneska není bratr. Dneska není bratr, dneska bratr neservíruje. Zítra. Jsme měli tou ulici tady. Teď to říkám, měla si pravdu. Vždyť jsem říkala, že jsme kámo šli dolů a pak jsme šli zase nahoru a vyjdeme v té stejné ulici. Ne, ty vedou, jsme se prošli. Ale protože mě Google mapy neukazujou ten hotel. Vytáhlo, ale úplně jinou. No ty jsi měla tu stejnou jako já. Jo. Nám to ukazovalo stejně. Mě prostě mapy neukazujou náš hotel. Já se tady nemůžu ztratit. Začíná kapat. Tam něco viděli. Čauky. Čauky. Jak se ti jde? Z kopečka do kopečka. Jede to pomalu. Po svých to jede fakt pomalu. Italové nás nechtějí vzít. Nechtějí. Nikdo s náma neflirtuje. Tady žádnej nejde. Ten dole bych chtěl. Jo, ten mladý, viď? Tady bych chtěl. Jo. To víš, že jo. No problémo. No problémo. Problémo. Prší. Budeme si jenom sprchy. Ale je to dobrý? Je to dobrý. Jak se vám sedí? Dobře. Mně se nesedí, já stojím pod stromem, na mě neprší. Líp se sedí, než jde. Bych i řekla. Máme to někde tam hore. Trošku nám prší. Kapet. Linko. A to není vidět ani na tom videu. Veď Stáňo. Ano. Jak prší na jezero, koukej, má dcero. To není vidět. Zůstaň neznamá moje dcero. Já měla na tom. Choď k jezeru Ceroven? You sure? Nenesel, jak rychlivý jsou ty vodní kraje. Kde si rybka s rybkou na vaninou hraje. Co mě naplatíš? Blup. Mataško k jezeru. Šapečky sobě vyperu. A výhled dobrý. Ten, jak mučící nástroj. Kde jsem chtěla paní vody? Na čelo. Jo, že to by test. Za něco si dělala. A už jsme zpátky. Jo, to mám taky špinavý nohy, hele. We are back. Sergio, we're coming. Viď? Ano. Náš krásný hotelos. No, pojď to zahrádka tady. Jo, ráno se půjdeme do bazénku. Ale stejně musíš vstávat. No a jako kdy? V 9.
Kadis. Nebudeme. My máme to oranžový barák. This is awesome. A tamhle někde je bazén. A teď je to všechno schovaný. Jej. Došli jsme na hotel. Tak mokrá. Takže tohle je náš výhled z okna. Jo. Podívejte, to je luxus. A takhle, my jsme v prvním patře, takže v pořádku. Krása. Prší nám, ale nádhera. Vedro. Teďkom tady takhle ležíme u bazénku a chillujeme. Lovely. To je úplně peaceful. To je skvělé. A někoho nezajímá to, že tady ležíme. A za chvilku půjdeme stejně na pokoj. A budeme spát.